Nezabývali se však matematikou, ale nejčistší patologií. McNeil probíral v duchu všechny srovnatelné rysy obou typů nádorů, jak se tomu naučil. Byly si hrozně podobné. Oba byly částečně zjízvené, částečně buněčné, se značným rozsahem pigmentace. U obou byla buněčná struktura velmi výrazná. McNeil se naučil ještě něčemu jinému. Být poctivý. Po prohlídce všech preparátů řekl Pearsonovi: nevím. Po chvilce dodal: nevyskytl se u nás v minulosti podobný případ? Nemohli bychom je porovnat? Třeba bychom na něco přišli. Než bychom na něco srovnatelného narazili, trvalo by to nejméně rok. Vůbec si nevzpomínám, když jsem naposledy viděl modrý nervus. Pearson se mračil. Stísněně řekl: jak se trochu uvolníme, založíme si ihned rejstříkovou kartotéku, když se pak vynoří nějaké pochybnosti, jako třeba teď, budeme se moci vrátit do minulosti a srovnávat. Tohle plánujete už 5 let, ozval se zezadu suše Bannister. Pearson se otočil: co tu děláte? Zakládám Leicestera, odpověděl lakonicky vedoucí laboratorní technik. Místo úředníka, kterého se marně domáháme. Jenže ten by to určitě udělal lépe, napadlo McNeilovi. Oddělení už dlouho potřebovalo větší počet administrativních pracovníků. Způsob zakládání dokumentace byl beznadějně zastaralý. Zmínka o rejstříkové kartotece mu připomněla velkou mezeru v jejich systému. Ve většině opravdu dobrých nemocnic je patologická oddělení už měla. Tento způsob registrace se někde označoval jako analytické zakládání. Všechny systémy, ať je nazývali jakkoliv, sledovali jediný cíl: rozřešit snadněji podobné sporné problémy, jako byl ten, kterým se právě zabývali. Pearson už opět studoval preparáty. Mumlal si sám pro sebe, podobně jako mnozí vědci, kteří diskutují sami se sebou a rozhodují se, zda zamítnout nebo přijmout zkoumaný jev. McNeil slyšel, jak tiše probírá možnosti. Malý, hemoragie chybí, žádná nekróza tkáně, negativní, ale bez indikací. Ano, je to. Pearson se vstyčil nad mikroskopem, vrátil poslední preparát do fasciklu a zavřel jej. Pokynul sekundáře, aby zapisoval, a diktoval. Diagnóza: modrý nevus. S veškerou ústupem pacient se měl minulost. Pearson probral kvůli McNeilovi metodicky všechny důvody svého rozhodnutí. Podal mu pořadač s preparáty a poradil mu: měl byste všechno ještě podrobně prostudovat. Takový preparát moc často neuvidíte. McNeil nepochyboval, že nález starého zkušeného odborníka je správný. V takových chvílích se mu vyplácela léta jeho zkušeností. Sekundář vždycky respektoval Pearsonův úsudek v oblasti patologického odborníka. Ale než odejdeš, předvídal budoucnosti. Pak tady bude té rejstříkové kartotéky strašně zapotřebí. Vyšetřili jsme další 2 případy, oba skoro jednoznačné, a Pearson si podložil pod mikroskop první preparát z další série. Zaostřil okulár, napřímil se a poručil rozhorleně McNeilovi: sežeňte mi Bannistera. Jsem ještě tu, ozval se Bannister chladně za její zády od holubníkové registračky. Pearson se k němu otočil. Jen se podívejte, křičel rozčileně a hněvivě. Kolikrát mám dávat instrukce o tom, jak musí vypadat správné preparáty? Sedí si laboranti z histologie na uších, nebo jsou totálně hloupí? McNeil už podobné výbuchy zažil. Opřel se ve své židli a zadíval se na Bannistera, který se otázal: no, co se vlastně stalo? Co se stalo?
Pearson vyrval vztekle preparát z mikroskopu a hodil mu jej přes stůl. Jak mohu stanovit přesnou diagnózu z takhle zbabraného řezu tkáně? Vedoucí laboratorní techniky ji zdvihl, podržel proti světlu a konstatoval. Trochu tlustý, že jo? On si řekne trochu tlustý. Pearson vytáhl druhý preparát ze stejného souboru a horlil. To je neuvěřitelné. Kdybych měl krajíc chleba, tak si ho s tímhle mohu obložit jako sendvič. Bannister se už chlíbal. Zkontroluji mikrotom. Měli jsme s ním potíže. Ukázal na slohu s preparáty. Mám ji odnést? Ne. Budu muset určit správnou diagnózu i z těchto zmetků. Výbuch pominul a starý lékař teď jen bručel. Podruhé si na histologii lépe dohlédněte. Bannister sám rozmrzelý si cestou ke dveřím brblal. Kdybych neměl toho všeho tolik. Pearson ho zakřikl. Ale, tuhle písničku znám z paměti. Bannister došel skoro až ke dveřím, když se ozvalo lehké zaklepání a napravu se objevil doktor Charles Dornberger. Zeptal se, mohu vstoupit, jo? Jistě, Pearson se usmál, jen pojď. Aspoň se ještě něco naučíš, Charlie. Porodník přátelsky pokynul McNeilovi, pak připomněl Pearsonovi. Domluvili jsme se na dnešní dopoledne, zapomněl jsi? Jo, bohužel zapomněl. Pearson odstrčil preparáty a zeptal se sekundáře. Kolik nám to ještě zbývá? McNeil rychle spočítal všechny slohy. 8. Dokončíme to později. Sekundář sbíral prošetřené, hotové fascikly. Dornberger vyňal dýmku a začal ji pomalu nacpávat. Rozhlížel se velkou holou místností. Otřásl se. Až tady hrozně vlhko, čo? Pokaždé, když sem přijdu, zdá se mi, že chytím chřipku. Pearson se dunivě zasmál a zažertoval. Každé ráno tu rozprašujeme chřipkové bacily. Odrazuje to návštěvníky. Díval se, jak McNeil přechází místností a vychází ven. Potom se zeptal. Co máš na srdci? Dornberger bez otálení přistoupil k věci. Přicházím jako jednočlenná deputace. Předpokládá se, že s tebou budu jednat taktně. Vložil dýmku do úst a schoval váček s tabákem. Pearson vzhlédl, co pak. Další potíže. Střetli se pohledem. Dornberger řekl nevzrušeně. Jak se to vezme? Po chvíli dodal. Máš totiž dostat na patologii, zástupce. Dornberger očekával výbuch. Pearson zůstal ku podivu stát. Zamyšleně pronesl. Ať chci nebo nechci. Co? Ano, Joe. Přitakal Dornberger bez obalu. Nemělo smysl něco zatajovat. Promýšlel své poslání od schůzky před několika dny mnohokrát. Zatím vězí údanu. Posteskl si s nádechem trpkosti, ale stále klidně Pearson. Jako vždycky byl nevypočitatelný. Částečně, ale ne úplně, odpověděl Dornberger. Opět překvapivě následovala otázka. Co myslíš, že mám udělat? Přítel žádal o radu přítele. Dornberger odložil nezapálenou dýmku do popelníku na Pearsonově stole. Jsem rád, že to bere takhle rozvažovat. Měl jsem pravdu, nezmýlil jsem se. Pomohl mu návrh přijmout, zvyknout si na něj. Nahlas řekl, jinou volbu asi nemáš, Joe. S lékařskými zprávami si pozadu, viď? A ještě spát dalšími věcmi, že? Na chvíli měl dojem, že za
zašel příliš daleko. Dotkl se citlivé oblasti. Viděl, jak jeho druh kypí a očekával, že propukne bouře. Nepropukla. Místo toho, sice dotčeně, ale velmi rozumně, Pearson přiznal. Jistě, některé věci potřebují zlepšení, to připouštím. Ale nápravu jsem schopen zjednat sám, jestliže k tomu budu mít dostatek času. Zabral. Radoval se Dornberger. Zkoumá návrh. Ale už je vlastně akceptovat. Přijetím druhého patologa by si získal víc času. Poznamenal a vyňal z náprsní kapsy list, který mu dal správce. Co je to? Zeptal se Pearson. Nic závazného, Joe. Reference o mladíkovi, který by měl zájem u nás pracovat. Dal mi ji Harry Thomasovi. Pearson vzal list do ruky. Opravdu. Nestrácejí čas. Dornberger odpověděl lehce. Náš správce je muž činu. Pearson klouzal očima po řádcích a četl nahlas. Doktor David Coleman. Chvilku bylo ticho. Potom starý lékař dodal s hořkostí, s rozčarováním a závistí. Věk 31 let. Bylo 20 minut po 12. a nemocniční jídelna měla provozní špičku. Většina lékařů, sester a nemocničních zaměstnanců chodila na oběd v tuto dobu. A v místě, kde si nově příchozí brali podnosy a postupovali kolem ohřívacích pultů k výdeji jídla, se vytvořila fronta. Paní Stroginová jako obvykle dohlížela a zajišťovala, aby jakmile dojde jedna várka jídla, byla z kuchyně dodána ihned nová a aby strávníci byli rychle odbaveni. Dnes bylo na jídelníčku hovězí dušené po irsku, jehněčí kotleta a vařený platýs. Hlavní dietní sestra pozorovala, že jehněčí kotleta jde málo na odbyt. Musí ji ochutnat, aby zjistila příčinu. Možná, že maso není dost šťavnaté. Ti, kteří odcházeli, varovali v tomto smyslu nově přicházející kritickými poznatkami. Paní Stroginová si všimla, že talíř první zhora ve sloupku talířů připravených k použití není správně umyt. Přistoupila a rychle jej odstranila. Opravdu byly na něm stopy jídla. Zase ty zatracené automatické myčky nádobí. Jejich nedokonalost se projevovala stále víc. Paní Stroginová si umínila, že co nejdříve se správcem tento problém projedná. Od stolu rezervovaných lékařům se ozval hlasitý smích. Středem smící se skupiny byl radiolog dr. Ralph Bell. Jill Bartlett, který právě přišel od výdeje jídla s podnosem vybraných pokrmů, postavil své břemeno na stůl a šel Bellovi vstříc napřaženou pravicí. Gratuluju, pimpami. Právě jsem se to doslechl. Co jsi slyšel? Ozval se za ním zvědavě popelatý Louis Tombey, internista, rovněž s plným podnosem v rukou. Zářící Bell podal Bartlettovi doutník a Tombey zvolal. Pane bože, snad ne opět. No, určitě opět. A proč ne? Radiolog vytáhl další doutník. Sedni si k nám, Luisi. A věz, že už existuje 8 Bellů. 8? Od kdy? Bell oznámil klidně od rána. Další klub pro fotbalovou 11. Do řeči se vmísil Bill Rufus. Ne, abys kritizoval, Luisi. Dělá, co může, konec konců je žena teprve 8 let. Louis Tombey podal Bellovi ruku. Nic ve zlém, ale nezdá se ti, že taková plodnost radiologa musí mít někde háček. To jsem proti žárlivosti naprosto imunní, pláčil Bell dobromyslně. Tohle všechno už přece prožíval vícekrát. Lucy Grangerová se zeptala, jak se daří tvé ženě. Bell odpověděl, díky Lucy, je v pořádku. Jak je možné, pimpame, že si takový ďábel v sexu? Otázal se potutelně šéf-lékař Harvey Chandler, který seděl na dolním konci stolu. Bell vysvětloval bodře,